Sobotu 16. júla pokračovalo zámocké leto podujatím nazvaným Večer muzikálových hviezd. Hlavnými účinkujúcimi boli detskí účastníci prvej letnej muzikálovej školy v Holíči pod vedením speváka a herca Braňa Poláka. Takhle ta muzikálová škola proto, protože sám jsem Holíčan a něco dlužím Holíču, protože Holíč mě vlastně postavil, tam vznikl ten můj sen, že budem rád hercem. A jak čím stárnem, tak cítím, že musím a já něco splácat, to, co jsem dostal kdysi já, tak proto v Holíči letní muzikálová škola, protože mám herecké prázdniny trošku a jsem se rozhodl tyto prázdniny prostě splatit ten dluh a doufám, že v tom budem třeba pokračovat. Prvou letnou muzikálovou školu absolvovalo 36 dětí z Holíča a okolia. To, co se naučili počas dvoch prázdninových týždňů, predviedli na záverečnej show v priestoroch Kultúrno-osvetového centra. Byl to konkrétně tanec, zpěv, herectvo, tak třeba se někdo vybere z těch 36 aspoň jeden. Já jsem si tak vybral herectvo, že jo, těžký život herce, ale vybral jsem si ho. Věřím, že tam bude aspoň jeden, který se proto rozhodne ke dne, tak je super, že vůbec tady byli, že to vůbec podstoupili. Nebylo to lehké. Na první krát je obrovský úspěch, já jsem počítal 15 lidí, že se přihlásí asi, protože jsem nečekal víc. Když došlo 36, tak se mi trošku pretočili oči, protože jsem říkal, že či to zvládne, nepočítal jsem s takovým počtem, ale jsem rád, zvládli jsme to. Samozřejmě měl jsem kolegy tady, že jo, vždycky jsme se střídali asi tré na tanec, na zpěv, na herec, spolu jsme to robili, bylo na to nás víc lidí. Program podujatia obohatili vystúpenia některých hostí. Zaspievať přišli spevák i herec, účastník súťaže Hlas Československa Petr Kutajl a muzikálové herečky Dominika Richterová a Jenny Chaty. Speváckým vystúpením, doplněným vtipným slovom, potešil publikum český herec, tanečník, choreograf a dlhoročný solista baletu Národného divadla v Prahe Vlastimil Harapes. Jubilant, který v týchto dňoch sláví životné okruhliny, bol poctený osobnou gratuláciou a vecnými darmi od primátora Zdenka Čambala. V osobe samotného primátora našli organizátori podporu pre myšlienku otvoriť v Holíči prvú letnú muzikálovú školu. Jej absolventi sa pod taktovkou Braňa Poláka a jeho kolegov naučili tancovať, hrať, spievať a vystupovať pred publikom. Mne dali tež hrozně moc, hlavne skúsenosť, tá je pro mňa obrovská. Pro mě sebevědomí v tom, že jsem zvládal 36 dětí, jak je to násobně jedno dítě za 10 lidí, takže 10x36, 360 lidí jsem zvládal, spolu jsme zvládli ne sám, takže je to obrovská zkušenost, že jo, a dalo mi to hrozně moc, mě to tež naučilo mě vnímat děcka, učil jsem se psychologii, protože když jedno děcko malé povídalo, že nebude robit, tak se k němu zvrtlo dalších 6 a já jsem jí dokázal promluvit, aby išli, takže jsem se naučil asi trošku řídit, trošku managementu. Hudobno-zábavné podujatie malo aj ďalší charitatívny rozmer. Na prosbu organizátora o ľubovoľný finančný príspevok pre ťažko chorého Filipa Lisála z Holíča, trpiaceho onkologickým ochorením, prítomní zareagovali spontánne a prejavili svoju šlachetnosť a spolucítenie. Prostredníctvom zbierky spoločne prispeli čiastkou vyše 1300 eur. Filipovi bol venovaný aj celý slávnostný večer, ktorý sa niesol v znamení melódií z muzikálov.